nedalekého Srdova za panem Fischerem, který pro nás rekonstruuje sbírku školních vycpanin. Mohl bys nám vysvětlit, jak vůbec takováhle vycpanina vzniká? Ano. Takže princip preparace děvčata je následovný. Zvíře, ať je to pták, savec nebo ryba, se musí stáhnout z kůže. Ryba vyndá se celé tělo, zůstane nám kůže se šupinama. Pták vyndá se tělo, zůstane kůže s peřím. Savec vyndá se tělo, zůstane prostě kožich ze srstí. Aby jsme mohli zvíře vypreparovat, musíme ho takzvaně vyčinit. A aby jsme ho mohli vyčinit, musíme kůži, všechno, i rybí, i ptačí, musíme důkladně očistit od tuku a odmastit v odmašťovací lázni. Když je toto provedeno, tak teprve odmaštěnou kůži můžeme dát do činícího roztoku. Aby činící roztok do kůže dobře pronikl, nemůže být mastná, jak víte, protože mastnota odpuzuje vodu. Takže se dá do kyseliny mravenčí, ta kůže kyselina mravenčí, jak víte, nebo nevíte, neleptá, ale konzervuje. Mravenci používají kyselinu mravenčí v konzervaci potravy třeba na zimu. Takto vyčiněná kůže se musí dále dát do neutralizačního roztoku, to je zase zásada, aby vzniklo pH neutrální a zvíře se potom teprve vypreparovává. Takže savci se dělají následovně. Udělá se tělo z polyuretanové pěny, to je ta pěna, jak se zatěsnilo okna, koupí se umělý chrup, umělý jazyk, a tady vidíte, pak se na hotový výrobek nalepí a našije vyčiněná kůže. Jak je to dlouho, co tuhle práci děláte? Tuhle práci v současnosti dělám 15. rokem, se tím živím jako hlavní svůj činnost. A dostal jsem se k ní už za studentských let, kdy jsem původem jsem z Roudnice a chodil jsem jak na základní, tak na střední zemědělskou školu, kde byly plný chodby vycpanin, právě jako máte vy ve vaší škole. I když musím říct, že třeba na zemědělské škole to bylo ještě nesrovnatelně více těch preparátů. A už od těchto mladých let mě preparáty něčím fascinovaly. Jinak jsem chodil od 8 let do ornitologického kroužku v Roudnici, takže ptáci jsou moje velká záliba, což trvá do dneška, jsem ornitolog. A vlastně jsem začínal preparací ptactva. Jo, to mě bavilo ze všeho nejvíce. Ale postupem času, když jsem se tím začal živit, byli zákazníci, měli požadavek moji, abych, když ke mně vozejí ptáky, proč mají jezdit s kunou nebo se srncem někam jinam, takže jsem k tomu začal přibírat postupem času všechno možné. I ryby, že jo, jezdili, většina myslivců jsou i rybáři, takže pak jezdili s rybama a já jsem jezdil po školeních a po různých jsem si domlouval i konzultační hodiny s různýma preparátorama nebo známýma, co o tom něco vědí nebo rozumí, na vysoký veterinární a tak podobně. Byl jsem i v Německu na stáži, potom 10 dní a prostě jsem se zdokonaloval a dneska vlastně dělám od kudlanky nábožný až po žirafu úplně všechno. Jo, takže asi tak. Například vypadá polotovar jezevce. Mohlo byste nám ukázat také nástroj, jak tomu používáte? Ano. Takže v preparaci se používá spousta nástrojů, které se používají i v medicíně všeobecný pro lidi. Je to, hodně se používají zubařské nástroje, různé špachtličky, dláta, peány, škrabky, chirurgické nůžky, kterými se odstřihuje prostě tkáň, tuk. To nemůžete dělat normálníma, protože to je potřeba opravdu mít ostrý. Používají se pravý skalpely, úplně totožný, co se používají na lidi, když se operujou. Používají se zubařský páčidla, když někdo má špatně mu rostou kořeny v puse, tak se tady těma nástrojema prostě vypáčou kořeny. Některý jsme si vyrobili, z vidličky se udělali malý zoubky a tím se zase očišťuje tuk z rybí kůže, chirurgické háky na držení rány. No a pak některé nástroje jsme si prostě vyrobili, tohle to je třeba dřevařský dláto upravený, tady to je obyčejná kulatina, kterou jsme si zbrousili a hodně se používají hřebeny na česání pejsků, jo, protože kůže, když je
Když se zvíře vypreparuje, je mokrý, tak se musí perfektně vyfénovat a rozčesat, aby vypadala ta kůže prostě přirozeně a hezky. Jinak by byla splihlá, kdyby to uschlo samo, protože je to všechno mokrý, je to tedy vymáchaný faliváži, všechno je to vonavý, ale musí se to kadeřnicky upravit. A když je pak hotový preparát, tak se používá i standardně třeba na oční víčka laky na nehty, různý řasenky, třeba jelen má krásný řasy, tak se používá přesně řasenka, jako používají lidi, řasí se jim pěkně namalujou řasy. No a potom je to už je takový ty kosmetický, ale ty kosmetický závěry dělají tu krásu preparátu. Krásu preparátu dělá detail, jo, propracovaný detail, takže na té finální úpravě záleží velice hodně. Můžete nám ukázat naše preparáty, které momentálně restaurujete? Tak, mám tady zrovna teď v dílně jsou 3, jinak ve skladu jich mám teďka tady ještě asi 8 od vás. Takže, tohle to je včelojed, velice poškozený, takže já se i snažím pro tu vaši školu dodělávat a dobarvovat, protože ty ptáci jsou hrozně vyšisovaní. Není tajemstvím, že kromě preparátorství se věnujete i chovu živých zvířat. Proč tomu tady tak je? Je to hlavně proto, že při preparaci člověk dělá s mrtvými zvířaty, ale já jsem od malinka byl inklinoval i k živé přírodě, a tedy hlavně k živé přírodě, a proto jsem si pořídil na svou poměrně rozlehlou zahradu stádečko jelenů, koupili jsme kozy bezvárový a oni takhle skrotli a máme z toho takovou radost, chodíme sem relaxovat, odpočívat. A druhá věc je, že když člověk vidí denně před očima jelena, srnku tamhle, muflona, kozu, tak potom i ty preparáty jsou věrohodný. Protože člověk má v oku ty proporce, tu anatomii. To byl druhý důvod. No. A v neposlední řadě mě vždycky bavila práce s dětma a v poslední dobou jsem jezdí velice hodně autobusů dětí na školní výlety a funguje to i jako osvěta. Děti dneska znají kde jakýho dinosaura pitomního, ale srnku, která běhá za plotem, mnohdy ani neznají. To je mediální hvězda Kuna Ferda, ten byl zazděnej v baráku. Přijeli chataři v neděli, odjeli do Prahy a připravili si na zazdění takový výklenek a v pátek přijeli a zazděli. A v neděli slyšeli ráno hrozný řev a tam byly zazděný přes 2 dny takovýhle malých 2 kuňata a jedno jsme zachránili, druhý nepřežil.